Než začneme, mám na vás malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů. Je to pro mě opravdu důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Subscribe. Je to jen jedno malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace vytvářet další videa. Moc vám všem děkuji. Pás hlubokého vesmíru, kde umíralo hvězdné světlo, byl rozlehlým, chaotickým pohřebištěm rozdrcených hornin a prastarého ledu, navždy zavěšený v absolutní nule. Byla to pustá oblast, pohlcená posouvajícími se stíny kolosálních, pomalu se pohybujících asteroidů. Skrze tento tichý, drtivý labyrint proklouzal pirátský křižník V, plavidlo navržené tak, aby vypadalo stejně elegantně a dravě jako stříbrná jehla. Jeho stealth pohony bzučely na frekvenci příliš nízké na to, aby ji standardní navigační senzory zaznamenaly, což z něj činilo dokonale tichého predátora, lovícího v mrazivé, nemilosrdné temnotě. Na velitelském můstku, zalitém nemocným, bledým ultrafialovým světlem taktických displejů, kapitán Sard Colleen s neblikajícím soustředěním pozoroval svou kořist. Cílem byla lidská nákladní loď, registrovaná pod označením Marrow Saint. Pro Colleenovi vytříbené, mnohostranné oči bylo lidské plavidlo mistrovským dílem primitivní utilitární ošklivosti. Na monitoru viselo jako pohmožděný obdélníkový blok děravého železa a zizveného titanu. Jeho trup byl zbytečně dlouhý, zatížený vrstvenými řadami masivních nákladových kontejnerů, které byly naskládány s veškerou elegancí zříceného monumentu. Podsvětelné motory hořely líným, špinavým luminescence, které do prázdnoty vylévaly promarněnou tepelnou energii. V jeho stopách neviseli žádní doprovodní stíhači, kteří by nabídli ochranu. Z jeho těžce pancéřovaného hřbetu nevyčnívaly žádné odkryté obranné věže. Hluboké strukturální skenování neodhalilo na plavidle absolutně žádné signatury těžkých vojenských zbraní. Pro kapitána Colleen to nebyl pouhý příležitostný cíl. Byla to učebnicová oběť. Byl to absolutní stělesnění civilního transportu, což znamenalo, že byl přetížený, značně nedostatečně vybavený a řízený psychologií vrozené slabosti. Lidé podle rozsáhlých staletých zkušeností Cholenových stavěli tyto masivní přepravní lodě, aby přepravovali své nekonečné chamtivé komodity přes hvězdy. Ale stavěli je s pošetilým předpokladem trvalé bezpečnosti. Když se tato křehká bezpečnost rozbila, vždy propadli panice. Taktický přístup byl téměř urážlivě jednoduchý. Přerušit hlavní trysky, násilně otevřít vnější vzduchové komory a nechat samotný paralyzující teror z abordáže udělat zbytek práce. Druh V se pyšnil elegantním, klinickým odstupem od špinavých, viscerálních realit fyzického boje. Jejich válka byla zcela záležitostí extrémní vzdálenosti, pokročilé matematiky a drtivé tepelné převahy. Používali hyperakcelerované plazmové jehly, které mohly z vzdálenosti 1000 kilometrů proniknout do velitelského pozorovacího portu, autonomní naváděné drony, které lovily biologické podpisy s digitální zlobou a zbraně pronikající štíty, které proměnily hustý pancíř v rozptýlenou páru. Tuto absolutní, neochvějnou závislost na boji na dálku si udržovali převážně kvůli své vlastní biologii. Colleen se pohnul ve svém velitelském postroji, jeho dlouhé, vícikloubové končetiny se složily s ostrým, mantisovitým precizností. Jeho druh měl pod svým segmentovaným pancířem jemnou, téměř krystalickou kosterní strukturu. Byli neuvěřitelně rychlí. Jejich reflexy byly bezkonkurenční a byli děsivě vnímaví. Ale byli zásadně křehcí. Samotná představa fyzického boje zblízka byla pro ně považována za archaický horor, barbarskou a sebevražednou praxi pod civilizovanými bytostmi, především proto, že jejich těla prostě nemohla vydržet přímý kinetický náraz. Pevný, nezmírněný úder hustým, těžkým předmětem by rozbil končetiny ve jako zmrzlé sklo. Colleen poklepal štíhlou čtyřprstou rukou na zářící konzoli a zobrazil lokalizované biologické skenování Marrow Saint. Displej pulzoval slabou tepelnou topografií hustého interiéru lidské lodi. Hluboko uvnitř těžce stíněného obytného jádra se v temnotě tísnila těsná skupina tepelných bliknutí. 32 životních projevů, zamumlal Colleen, jeho mechanický překladový límec proměnil jeho přirozené klikavé souhlásky v hladkou, syntetizovanou řeč. Všechny těsně shromážděné kolem centrální jídelny a primárních posádkových čtvrtí, přesně jak bylo předpovězeno. Výsledek posílil jeho nejvyšší sebevědomí.
32 křehkých, vyděšených lidí, kteří se krčí před chladnými vnějšími přepážkami, shromáždění v ubohé iluzi bezpečí, aby čekali na vyjednávání, které nikdy nepřijde. Už byli poraženi ve svých myslích, stočení do obranné pozice, což znamenalo, že se lodi vzdali ještě předtím, než byl vypálen první výstřel. Zaměřte jejich primární motory, nařídil Colleen, jeho hlas ostře dozníval v chladném, sterilním vzduchu můstku. Vystřelte puls elektromagnetického tlumiče. Chci je úplně mrtvé ve vodě. Pak okamžitě vypusťte 4 abordážní moduly. Zaměřte se na strukturální údolí mezi horními nákladovými patry, oblasti, kde je jejich vnější plátování nejtenčí. Prorazte trup a zajistěte vnitřní chodby. Venku, v prázdnotě asteroidového pásu, VE křižník vzplál náhlou prudkou energií. Neviditelná, ničivá vlna elektromagnetického narušení se přehnala prázdnotou a narazila přímo do zadního bloku motorů Marrow Saint. Špinavé výfukové stopy lidské lodi zasyčely, zadusily se a náhle zhasly, takže masivní těžký nákladní člun zůstal zcela bezmocný proti hybnosti prázdnoty. Okamžitě 4 kovová semena vystřelila z břicha Vercruiseru, zanechávajíc za sebou jasné stopy ionizovaného plynu, když se řítila k tichému, plujícímu behemotovi. Uvnitř Marrow Saint byl strašlivý klid přerušen nikoli explozí, ale hlubokým, odporným otřesem. Kapitán Naomi Voss stála sama na sekundární velitelské palubě a cítila, jak se těžké kovové vibrace šíří vzhůru přes silné ocelové mřížky podlahových prken a přímo do podrážek jejich těžkých pracovních bot. Byl to hluboký, tlumený náraz, který svědčil o náhlém katastrofálním selhání motorů, následovaný okamžitě dusivým sestupným kvílením primární energetické sítě, která se přepínala na své nejzákladnější nouzové zásoby. Okamžik na to jasná stropní světla v chodbě zhasla. Okamžitě je nahradil příliv drsných rudých nouzových stroboskopů, které malovaly úzké klaustrofobické chodby v alternujících záblescích krvavě rudé a uhelně černé. Vnitřní klaxony začaly kvílet, vydávajíc rytmické mechanické křičení, které obvykle signalizovalo nástup totálního nenapravitelného chaosu na palubě civilního plavidla. Ale Naomi Voss nepropadla panice. Nechytila se nejbližšího bezpečnostního zábradlí, ani nevolala zběsilé, zoufalé otázky do otevřeného komunikačního systému. Byla Američanka narozená v orbitálních loděnicích. Žena, jejíž tvář byla trvale poznamenána tichým, těžce vydobitým stoicismem někoho, kdo strávil celý život řešením katastrofických mechanických selhání jako pouhých logistických hádanek. Její oči, chladné a nemilosrdně analytické, již byly upřeny na centrické holografické schéma lodi, které spočívalo na hlavním navigačním stole. Stála naprosto nehybně, nechávajíc na své tváři omývat rozlobené rudé světlo, trpělivě čekajíc, až vnitřní tlakové senzory potvrdí to, co její jemně vyladěné instinkty již věděli, že je pravda. Můstek všem vedoucím sektorů, řekla Naomi, její hlas klesl do celolodní komunikační sítě s klidnou, nemožně stabilní kadencí tikající metronom. Nahlaste svůj stav. Odpovědi přišly téměř okamžitě, ostré a zcela bez hysterie. Strojovna byla tmavá, ale strukturálně drží. Nákladové prostory 1 až 7 potvrdily maximální strukturální integritu. Podpora života rychle klesala na pomocné napájení, ale tlak vzduchu byl stále hustý, teplý a dýchatelný. Naomi pozorně sledovala holografické schéma, když se na vnějším trupu lodi náhle objevily 4 zřetelné anomálie vysoké teploty. Abordážní moduly, Piráti V, dokonale naletěli. Zamířili přímo na tenký plát mezi nákladními stohy, zcela nevědomi toho, co se skutečně skrývá pod těmito specifickými, záměrně oslabenými částmi lodi. Máme 4 potvrzená narušení, prohlásila Naomi do otevřené komunikace. Její tón byl téměř konverzační, jako by jen poznamenávala drobnou změnu počasí venku. Integrita vnějšího trupu je nyní narušena v sekcích beta, delta, epsilon a gamma. Právě se prořezávají dovnitř. Sáhla s pevnou, neochvějnou rukou a položila dlaň na manuální, těžký přepínací panel, který byl zcela neoznačený. Byl to těžký mosazný prvek, který prostě neexistoval na žádném veřejném nákresu ani standardním schématu civilního nákladního plavidla kdekoliv ve známé galaxii. Všichni na palubu, nařídila Naomi,
Její hlas náhle ztratil konverzační tón, stvrdl, schladl a stal se naprosto nekompromisním. Iniciujte protokol Forge Glass. Po celé masivní, sténající délce Marrow Saint se loď začala prudce měnit. Nebylo to standardní chaotické nouzové uzamčení. Těžké tlakové vakuové dveře se prostě nezavřely, aby utěsnili narušené sekce a zachránili kyslík, což byla standardní, zoufalá reakce civilní posádky, která se jen snažila získat pár minut života navíc. Místo toho loď reagovala vypočítanou asymetrickou zlobou. Těžké ocelové dveře syčely a zavíraly se na zdánlivě náhodných, nesouvisejících místech. Silné přepážky se spouštěly z poloviny ze stropu a s ohlušujícím kovovým klapnutím se uzamkly na místě. Tlakové ventily se v některých chodbách široce otevřely, aby odvětrali teplo, zatímco jiné zcela utěsnily, aby zachytili chladný vzduch. Dveře se zavíraly pouze na místech, která pro jakéhokoliv vnějšího pozorovatele nedávala absolutně žádný logický smysl. Zavíraly se ve specifických zubatých vzorech, které rozuměla pouze rodina Marrow Saint, proměňující dlouhé, rovné průchody v zubaté slepé uličky a široké zóny nakládky v klaustrofobické, stínem zalité úzké průchody, kde se zorné pole snížilo na pouhé centimetry. Marrow Saint už nebyla jednoduchá transportní loď. Otočením klíče a prudkým syčením těžké hydrauliky odhodila svůj neškodný převlek. Rudá nouzová světla neúnavně blikala, vrhajíc dlouhé, monstrózní stíny přes těžce vystužené ocelové stěny, odhalujíc strašlivou skrytou pravdu, kterou abordážní skupiny brzy objeví z první ruky. Tato stará, ošklivá loď nebyla postavena pouze k přepravě surovin přes hvězdy. Byla pečlivě, brutálně a trpělivě navržena pro velmi specifický, velmi intimní typ války. Naomi Voss měla tiché, nenápadné klid ženy, která strávila první 2 desetiletí svého dospělého života demontáží orbitálních obranných stanic zevnitř. Než se vůbec ujala kormidla hlubokomorského komerčního přepravce, velel elitní útočné inženýrské jednotce během brutálních blokád Jupiteru. V těchto děsivých bitvách v nulové gravitaci nebylo vítězství nikdy rozhodnuto velkými taktickými projevy nebo rozmáchlými námořními manévry malovanými na digitálních tabulích. Bylo vyhráno v krvavé bezvzdušné temnotě s těžkými tepelnými prorážecími hořáky, magnetickými zamykacími botami a chladnou ochotou podívat se nepřátelskému bojovníkovi do očí, než mu prorazí atmosférický hledí pneumatickým těžkým šroubem. Měla trvale mastné, mozolnaté ruce mistra mechanika a naprosto pragmatickou duši experta na demolice. Pro Naomi nebyla katastrofická celolodní krize nikdy časem pro paniku nebo zoufalství. Byla to prostě složitá mechanická porucha, která vyžadovala okamžité, intenzivně fyzické řešení. Piráti v prázdnotě předpokládali, že Marrow Saint je neefektivní, špatně navržený hromadný přepravce, který vleče svou hmotnost přes hvězdy. Zcela se mýlili o základních důvodech, proč bylo masivní plavidlo vysoce specializovaným transportem, na míru postaveným od kýlu až po přepravu průmyslových keramických jader gravitace. Tyto neuvěřitelně husté, nestabilní materiály byly absolutním základem pro stabilizační reaktory časoprostoru a jejich přeprava vyžadovala kontejner absurdní strukturální integrity. Kvůli tomuto jedinečnému účelu měl Marrow Saint zesílenou kostru dostatečně silnou, aby vydržela přímý dopad meteoritu při vysoké rychlosti, obalenou interiérem, který divoce popíral veškerou standardní ergonomickou logiku. Hlavní chodby byly klaustrofobickou logistickou noční můrou pro každého, kdo na lodi nežil a nedýchal. Architektura obsahovala trestuhodně ostré 90-stupňové zatáčky speciálně navržené k zmatení náhodných úniků radiace. Sekce, kde se těžký ocelový strop nevysvětlitelně propadl o 2 celé stopy, aby se uvolnilo místo pro nadzemní hydraulické potrubí a úzké vertikální technické žebříky, které zcela nahradily standardní pozvolné schodiště. Podlahové pláty, hlavní paluby, byly divoce nerovné, rozdělené na úrovně záměrně, aby se přizpůsobily masivnímu vyboulenému objemu primárních keramických zásobníků pod mřížkami. Nebyly zde žádné velké promenády ani široké aleje pro snadný pohyb. Byly zde pouze nesčetné zubaté křižovatky a stísněné prolézačky sotva dostatečně široké, aby se jimi protáhli 2 dospělí muži rameno na rameno.
Skryté za zdánlivě neoznačenými, zapuštěnými užitkovými nástěnnými panely se nacházela rozsáhlá, chaotická síť silně stíněných údržbových tunelů. Hluboko v horkém, olejem kluském břiše strojovny. Zástupce hlavního inženýra Bram Foss stál naprosto nehybně a tiskl svou masivní, těžce zjizvenou dlaň na plocho na vibrující primární přepážku. Bram byl skutečný obr. Bývalý svářeč těžkých nákladů v hlubokém vesmíru, který strávil 15 vyčerpávajících let opravami prasklých těžebních souprav v chaotických, vysoce rizikových asteroidových polích. Byl to muž, který zřídka kdy promluvil nahlas. Místo toho komunikoval nízkými vrčeními a nespochybnitelnou gravitační silou své fyzické přítomnosti. Právě teď zavřel oči a prostě poslouchal posunující se kov lodi. Pro Brama. Skřípavé zavírání odříznutého bloku motoru a vzdálené násilné kovové údery přistávacích modulů prorážejících vnější trup nebyly jen náhodné zvuky destrukce. Byly to pulzy. Četl mikrovibrace procházející studenými titanovými nosníky. Způsobem, jaký zkušený kardiolog poslouchá lidské srdce, mapoval přesné polohy, váhu a těžké neohrabané kroky vetřelců, kteří se tlačili do jejich domova. O 3 paluby výše už nákladní šéf Iris Keen rychle jednala. V těžkém stínovaném gravitačním poli primárního skladovacího prostoru se s fluidní děsivou grácí pohybovala nemožně úzkými labyrintovými mezerami mezi tyčícími se nákladními kontejnery, než se přihlásila na zrezivělé paluby Marrow Saint. Iris byla soutěžní gymnastka v nulové gravitaci, s prostorovým povědomím a reflexi svalů, které hraničily s naprostou absurdností. Neprocházela přeplněnou lodí. Plynule se přes ní přelévala, využívala nadzemní madla, odhalená chladicí potrubí a úzké konstrukční mezery s naprostou kinetickou účinností. Její současné zaměření však nebyly přilétající přistávací skupiny, ale velmi specifická, silně izolovaná část lodního manifestu. Byla jediným strážcem vysoce specializovaného neregistrovaného nákladu, který sofistikované skenery VE zcela nedokázaly detekovat. Tiché, těžké tajemství, trpělivě čekající ve tmě v drsných kovových hranicích centrální lékařské jednotky. Lodní doktor Calder Wren metodicky a nemilosrdně vykládal své standardní traumatologické soupravy na studený ocelový chirurgický styl. Zcela obešel pokročilé masti na laserové popáleniny, generátory sterilního pole a neutralizátory radiace dlouhého dosahu. Místo toho jeho rychlé, pevné ruce třídily těžké anestetické automatické injektory, rychle se roztahující bojové tlakové obvazy, silný šicí drát a krátkodosahové vysokonapěťové svalové defibrilátory. Calder lépe než kdokoliv jiný na palubě chápal brutální, nekompromisní matematiku toho, co se mělo stát. Věděl, že když se vysoce pokročilá válka z sterilní vzdálenosti tisíců kilometrů zhroutí do intimního, děsivého rozpětí jediného lidského dechu. Lékařský důstojník se okamžitě přestává být bezpečnou zadní stráží. V boji v úzkém koridoru se maso trhá o zubatý kov. Kosti se tříští o nepoddajné přepážky a medic se stává absolutní krvácející hranou první linie. Nahoře na stemnělé velitelské palubě stála Naomi u primární operační konzole, její prsty létaly po těžkých manuálních vstupních klávesách. Systematicky iniciovala záměrné kaskádové selhání v centralizované digitální řídící síti lodi. Záměrně zhasila 80% hlavní světelné sítě, ponořila složité chodby do těžké, tísnivé tmy, osvětlené pouze rozlobenými červenými nouzovými stroboskopy. Trvale přerušila spojení pro vzdálený přístup k těžkým pancéřovým dveřím, lokálním environmentálním kontrolám a přenosům z interních bezpečnostních kamer. Aktivně nutila celou masivní plavidlo do stavu primitivního lokálního mechanického provozu. Pokud by vysoce pokročilé přistávací skupiny VER očekávali, že zapojí sofistikovaný dešifrovací klíč do terminálu na zdi a hacknou interní obranu lodi, našli by absolutně nic než mrtvé elektrické dráty a pevné těžké železné páky. Stiskla lokální interkom a vysílala zabezpečený kanál pouze do sluchátek nošených její posádkou. Nežádala je, aby drželi linii pro čest. Nevyžadovala zoufalý sebevražedný poslední vzdor proti technologicky nadřazenému nepříteli. Dodala jedinou neochvějnou směrnici, která se usadila nad poslouchající posádkou jako těžká, uklidňující železná deka. Nehrajte jejich hru, nařídila Naomi. Její hlas byl nízký, chraplavý šepot prořezávající statiku.
Stáhněte je do naší. Tam venku, v tichém prázdnu, pirátský kapitán stále upřeně zíral na své zářící biologické skenery, naprosto přesvědčený, že drží křehký osud přesně 32 vyděšených duší ve svých dlouhých, vícaklenných rukou. Byl si zcela nevědom první smrtící pasti, která už byla úspěšně spuštěna. 32 tepelných podpisů, jasně zářících na jeho taktické obrazovce, byly jen povrchová posádka. Palubní dělníci a technici záměrně ponechaní v obytných kroužcích, aby vykreslili vysoce přesvědčivý obraz číselné zranitelnosti. Co neuvěřitelně pokročilé senzory VE nedokázaly proniknout a co jejich digitální algoritmy nedokázaly zohlednit, bylo hyperhusté radiačně absorbující stínění gravitačních keramických jader, roztroušených po spodních palubách. Bezpečně ukryto uvnitř prázdných olověných zásobníků, pomalu dýchajících a svírajících těžké průmyslové těžební nástroje s tupým násilím, bylo dalších 48 členů posádky Marrow Saints. Zcela zmizeli z digitální říše, proklouzli z pirátských obrazovek, aby se stali duchy z hustého svalstva a nemilosrdné ocely, trpělivě čekající v absolutní tmě, až křehcí, dlouhonozí predátoři slepě vstoupí do jejich železného bludiště. Přistávací modul prorazil vnější trup sektoru Gamma oslepujícím zábleskem přehřáté tepelné energie. Roztavený struskový déšť dopadl na vnitřní podlahové pláty, okamžitě se ochladil do zubatých černých strupů. Jak se těžká rampa modulu srazil dolů, vůdce úderu Vale vstoupil na Marrow Saint, jeho protáhlá plazmová puška zvednutá a bzučící smrtelným potenciálem. Podle standardních architektonických plánů stažených z veřejného orbitálního registru by tento konkrétní bod průlomu měl vést do obrovské jeskyní skladovací oblasti o šířce 300 yardů. Místo toho se Weil a jeho elitní přistávací skupina ocitli zírající do dusivě úzkého, klikatého kaňonu z pevné oceli. Lidská posádka záměrně přeskupila masivní propojující nákladní kontejnery, magneticky je uzamkla k podlaze a stropu, aby vytvořila neproniknutelné umělé bludiště přímo u prahu vstupu. Vileovi složené optické senzory cvakaly, když se snažili přizpůsobit tísnivému stroboskopickému červenému nouzovému osvětlení. Vytrvalé otravné statické bzučení na okrajích jeho displeje s hlavou nahoře. Digitální rozložení okolních chodeb se aktualizovalo s pomalým, nepřirozeným zpožděním, zaostávajícím za jeho skutečnými fyzickými pohyby o zhruba 3 až 4 sekundy. Nevěděl, že zbytková gravitační pole unikající z hustých keramických jader, pohřbených hluboko v útrobách lodi, jemně deformovala lokální elektromagnetické spektrum. Za předpokladu, že šlo pouze o triviální chybu způsobenou jejich vlastním pulzem elektromagnetického tlumení, Wille zpoždění ignoroval. Zvedl štíhlou ruku a signalizoval své četě, aby se seřadila a postupovala do tmy. Samotná architektonická nepřátelskost umělé uličky však okamžitě rozbila jejich standardní taktickou doktrínu. Ver bojovali v širokých, rozložených formacích, spoléhali se na překrývající se pole potlačovací palby a neustálý laterální pohyb. Ale prostor mezi uzamčenými kontejnery byl tak intenzivně omezený, že 8 členů přistávací skupiny bylo nuceno zúžit své linie a pochodovat v jedné těsné koloně. Prostředí s nimi bojovalo s každým krokem. První roh, na který narazili, vyčníval pod brutálním 90-stupňovým úhlem, což nutilo přední stráž nešikovně přitáhnout svou dlouhou hlaveň pušky k hrudi, jen aby vyčistili zatáčku, aniž by poškrábali jemný ústí o zrezivělé železo. Druhý roh se nejen zatáčel. Prudce stoupal přes provizorní rampu svařeného roštu, což zcela narušilo jemné tyčící se těžiště vojáků Ver. Jejich segmentované, vícaklenné nohy, navržené pro elegantní, široké kroky po otevřených a rovných bojištích, nenacházely na nerovné, silně rýhované průmyslové podlaze absolutně žádnou oporu. Třetí roh byl nejhorší ze všech. Nutil četu pod náhlou, masivní nadzemní hydraulickou vzpěrou, která byla ručně spuštěna, čímž se výška stropu snížila o téměř 4 stopy. Vysocí, hrdí válečníci Ver byli nuceni se bolestivě hrbit. Jejich elegantní kompozitní brnění hlasitě skřípalo o studené železo nad nimi a jejich dlouhé zbraně byly v rozdrceném vertikálním prostoru téměř zcela nehybné. Nemohli mířit, nemohli se otočit a byli zcela zbaveni mobility, která dělala jejich druh tak smrtícím. Jak celá četa konečně vyčistila nízký převis,
táhnoucí si boty přes vyvýšené podlahové desky, vstoupili do sekce koridoru, kde byly dokonce i nouzové červené stroboskopy zcela přerušeny. Byli pohlceni absolutní dusivou tmou. Ville okamžitě aktivoval své tepelné a nízkosvětelné optické vylepšení, očekávaje, že se koridor rozvine do jasného zeleně zbarveného digitálního drátěného rámu. Současně se přímo nad nimi otevřely těžké průmyslové ventilační šachty. Nevypouštěli toxický plyn ani výbušné nálože. Místo toho propláchli masivní koncentrovaný oblak ultrajemného hyperreflexního kovového prachu. Pro člověka s základní vnitřní filtrační maskou to byl jen otravný, zrnitý mlha s lehce kovovou chutí. Ale pro vysoce citlivou optiku bojových helem V zesilující světlo. Byl to náhlý katastrofický senzorický přetížení. Mikroskopické železné piliny zachytily ambientní lasery a pasivní senzory sbírající světlo jejich hledí, rozptýlily fotony miliardami různých směrů najednou. Optika VE se rozsvítila oslepujícím, mučivým bílým zářením, čímž jim během zlomku sekundy odebrala zrak. Ville zavrávoral zpět, jeho dlouhé prsty se drápaly po straně helmy, aby iniciovali manuální reset. Oslepená a naprosto dezorientovaná četa zamrzla v úzkém hrdle, jejich dlouhé pušky mířily bezcílně do vířící, třpitivé mlhy. Pak zvuk prořízl vzduch zadušený těžkým prachem. Nebyl to vysokofrekvenční bzukot nabíjeného plazmového cívky, ani těžké, dunivé mechanické klapání automatické hlídkové věže, nasazující se ze skryté alcovny. Byl to ostrý, zřetelný a vysoce rytmický kovový klank. Znělo to přesně jako když někdo dvakrát lehce poklepal těžkým železným klíčem o dutou ocelovou trubku. Signál byl zcela analogový, naprosto nedohledatelný jakýmkoliv digitálním zametacím zařízením a zvěstoval absolutní katastrofu. První úder proti nim byl zcela tichý a nesl nulovou tepelnou stopu. Generátor silného lokalizovaného magnetického pole, odmontovaný z nakládacího jeřábu a přišroubovaný přímo ke stropní konstrukci, byl náhle napájen na maximální kapacitu. Uvolnil lokalizovanou neviditelnou síť čisté magnetické síly přímo napříč úzkou uličkou. Vysoce husté slitinové pancéřování bojového obleku VE bylo okamžitě zachyceno v neviditelném, drtivém sevření. 3 mimozemští piráti byli násilně vytrženi z nohou a s kostmi drtivou silou vrženi stranou proti vlnité ocelové stěně přepravního kontejneru. Zůstali tam přišpendleni, bezmocní a zmítající se proti čistému magnetickému tlaku. Jejich dlouhé, jemné končetiny byly zcela znehybněny, protože magnetismus zablokoval jejich klouby dříve, než zbývajících 5 pirátů stačilo zaregistrovat náhlou ztrátu svých kamarádů nebo slepě vystřelit své zbraně do oslepujícího prachu. Samotné stěny chodby se zdály prasknout. Lidé neútočili zepředu. Vynořili se ze skrytých podlahových mřížek, skrytých postranních servisních panelů a úzkých mezer mezi kontejnery, které byly na poškozených taktických mapách zcela neviditelné. Nenášeli standardní vojenské útočné pušky, ani nevydávali velká, rozmáchlá válečná pokřikování, aby oznámili svou přítomnost. Ovládali brutální, těžké nástroje svého modrého řemesla. Jeden člověk se vrhl ze spuštěné ventilační šachty a zavedl tupý, těžký nos pneumatické nýtovací pistole přímo do křehkého, odhaleného kolenního kloubu vojáka VE. Stlačený vzduch se s ohlušujícím prasknutím uvolnil a okamžitě rozdrtil krystalickou kostní strukturu pod pancířem. Mimozemšťan se zhroutil, zcela neschopen unést svou vlastní masivní výšku. Další člověk, který ovládal tlustý, teplem zízvený polykarbonátový svařovací štít, vstoupil přímo do krytu dalšího piráta. Člověk použil těžký štít nejen k obraně proti panickému výboji plazmy, ale také jako tupý narážecí beran, kterým ho udeřil nahoru do protáhlé čelisti VE, s odporným křupnutím zlomil hlavu stvoření. Třetí útočník máchl vysokonapěťovou průmyslovou omračovací tyčí, nástrojem navrženým k nastartování masivních nákladních lodí, přímo do neobrněného krčního těsnění komunikačního důstojníka čety. Masivní elektrický výboj okamžitě zkratoval nervový systém mimozemšťana, což ho svalilo na ocelovou mřížku v beztvarém, prudce se kroutícím hromadě. Vyloděná strana byla po desetiletí pirátství důkladně podmíněna očekáváním velmi specifického předvídatelného rytmu civilních střetů. Očekávali zběsilé, slzavé prosby o milost praskající přes otevřené komunikační frekvence. Očekávali chaotický, nekoordinovaný útěk,
když se posádka hnala k únikovým modulům. Očekávali, že se měkké masité cíle budou krčit za zamčenými dveřmi a pasivně čekat, až budou vyhnáni tepelnými průraznými náboji. Místo toho se setkali s oceánem absolutního děsivého ticha. Lidská posádka Morrow Saint nevydala jediné slovo, když systematicky demontovala elitní údernou sílu. Nebylo tam žádné křičení, žádné zaváhání a absolutně žádná milost. Byla to klinicky přesná aplikace extrémního fyzického násilí, provedená na tak zničující blízkou vzdálenost, že VE neměli ani nezbytné milisekundy k pochopení vlastního strachu. Byli hrdým druhem, který vedl bezchybnou matematickou válku z absolutního bezpečí vzdáleného obzoru. A byli právě teď porcováni ve tmě obyčejnými dělníky, kteří je ničili se stejnou nemilosrdnou mechanickou účinností, s jakou rozebírali rozbitý blok motoru poblíž přední části plavidla. Druhý vyloděný torpédoborec násilně pronikl vnější trup s ohlušujícím skřípěním trhajícího se kovu. Mimozemské taktické zametání identifikovalo tento specifický vstupní bod jako nechráněnou technickou tepnu, cestu nejmenšího odporu, která zcela obcházela silně chráněné hlavní obytné zóny posádky. Ve skutečnosti to byl primární vyrovnávací koridor, vysoce specializovaná architektonická funkce, navržená pro řízení extrémních, nepředvídatelných posunů celkové hmotnosti lodi. Palubky zde nebyly svařeny k nosným žebrům. Skládaly se z masivních nezávislých průmyslových desek, umístěných na kolosálních hydraulických písnicích. To umožnilo lodi dynamicky měnit výšku podlahy na okamžik, aby se rozložila drtivá váha asymetrických nákladů během turbulentních sestupů atmosférou. Když druhá skupina mimozemských nájezdníků vystoupila ze svého narušeného modulu a vytvořila svou protáhlou, rozmáchlou taktickou linii, ocitli se na plochém kovovém prostranství, které působilo klamně bezpečně. Zvedli své pušky, jejich složené oči skenovali stíny pro cíle pod nimi, bezpečně uzamčené v zesílené podpalubí. Graham Foss nezaváhal. Jeho masivní mozolnatá ruka sevřela hlavní páku uvolnění hydrostatických tlakových ventilů a s divokým tělesným úsilím ji stáhl dolů. Zajišťovací mechanismy se okamžitě uvolnily. Celých 50 stop koridoru se prudce posunulo. Nejen se naklonilo. Nerovnoměrně se prohnulo, kleslo o 3 stopy na levoboku a vystřelilo o 2 stopy na pravoboku, čímž okamžitě proměnilo hladkou, spolehlivou cestu v zubaté, rozbité schodiště. Náhlá, katastrofální ztráta roviny byla pro vetřelce zničující. Jejich biologie silně spoléhala na vysoké těžiště a dlouhé, štíhlé nohy navržené pro elegantní, rozmáchlé kroky přes otevřená bojiště. Okamžitě zbaveni rovnováhy se nájezdníci divoce potáceli, jejich vícenásobné klouby kolem se ohýbaly, zatímco zoufale bojovali s posouvající se umělou gravitací, jen aby zůstali stát. Současně se ze stropu nad nimi vysunula řada těžkých částečných ochranných štítů. Neuzavřeli se až k podlaze. Narazili a uzamkli se přesně 5,5 stopy nad nakloněnou mřížkou. Vertikální prostor byl okamžitě a agresivně stlačen. Věžící vetřelci byli nuceni se nepohodlně krčit, jejich páteře bolestivě ohnuté a jejich dlouhé zbraně se náhle zachytily o klesající kovové desky. Mezitím kratší, zavalitější lidé mohli snadno udržovat dokonalý, vysoce mobilní bojový postoj pod železným baldachínem. Kapitánka Naomi Voss nečekala, až nepřítel získá zpět svou půdu pod nohama. Sama vedla protiútok, s děsivou tichou rychlostí vyrazila ze skryté boční zátoky. Nenášela žádnou střelnou zbraň, aby vyčistila cestu. Střelba projektilovou nebo energetickou zbraní v tomto omezeném, nestabilním prostoru byla chaotická sázka, kterou odmítla podstoupit. Místo toho se vrhla přímo do smrtelné slepé zóny, umístěné přesně pod dlouhou zářící hlavní energetické pušky vedoucího vetřelce. Mimozemská předvojí viděl, jak se rozmazává v jejím periferním vidění a zběsile se pokusila sklopit ústí své zbraně, aby ji sledovala. Vystřelila jediný oslepující paprsek přehřáté plazmy. Naomi zvedla těžký žáruvzdorný svařovací štít a opřela celou váhu svého těla za tlustou polykarbonátovou křivku. Plazma se rozstříkla na štít, okamžitě spálila vnější vrstvu a poslala jiskry sprchující do stísněného koridoru. Ale kinetická síla nespomalila její neúnavný impuls. Zkrátila kritickou vzdálenost ve zlomku sekundy. Snížila své těžiště, otočila rameno a celou svou tělesnou hmotností narazila do hrudi mimozemšťana. Zasáhla mírně mimo střed, aby maximalizovala rotační sílu.
Čistý brutální náraz vrhl tvora zpět. Jeho křehký krystalický hrudní pancíř se prudce rozlomil o neúprosnou železnou přepážku za ním. Zvuk se ozýval jako masivní kus silného ledu, praskající pod těžkým náhlým tlakem. Nad chaosem se Iris Keen dokonale nehybně visela z otevřeného servisního poklopu. Její boty byly magneticky připevněny k hornímu okraji, když se další věžící nájezdník pokoušel otočit své nemotorné tělo a namířit zbraň na kapitánku. Iris spustila těžký magnetický nákladní popruh přímo dolů. Tlusté pletené ocelové lano se prohnalo vzduchem a ona spustila lokalizovaný magnetický zajišťovací svorku přesně ve chvíli, kdy prošla kolem trupu mimozemšťana. Silné magnety se prudce zavřely a divoce obtočily těžké lano kolem 3 dvojkloubých paží tvora. Využitím protáhlé, složité anatomie mimozemšťana proti němu Iris proměnila jeho mávající končetiny v panický, samoutahovací uzel, čímž zcela zneškodnila jeho schopnost bojovat, nebo se dokonce rovně postavit na nakloněné podlaze. Napravo od ní se Calder Ren pohyboval s děsivou lékařskou přesností. Zcela ignoroval tradiční doktrínu zůstat bezpečně za linií fronty a léčit zraněné po skončení střelby. Intimně chápal, že v takto intenzivně stlačeném prostoru, kde se přežití měřilo na centimetry a tepy srdce, byl absolutní frontovou linií. Mimozemský válečník, snad o 2 stopy vyšší než doktor, se mu podařilo uvolnit sekundární postranní zbraň a namířil ji na Naomin odkrytý bok, zatímco ona držela předvoj. Calder vstoupil přímo do krytu tvora, odrazil ruku se zbraní těžkou ocelovou výstuhou, pevně připevněnou k jeho předloktí. Volnou rukou zavedl těžkou, vysokotlakou průmyslovou injekční stříkačku přímo do odkryté pružné kloubové mezery mezi krkem mimozemšťana a pancéřovými deskami ramen. Zuřivě stiskl píst, vstříkl masivní okamžitou dávku těžkého chirurgického anestetika určeného k uspání 2 tun dobytka. Obří mimozemšťan se jednou zachvěl, jeho zbraň cinkla na šikmou palubu, než se těžce zhroutil do zcela beztvaré, v bezvědomí ležící hromady. Okamžitá šarvátka skončila stejně rychle a násilně, jak začala, a zanechala vyrovnávací koridor posypaný zneškodněnými nájezdníky. Vzduch byl hustý, ostrým zápachem ozónu, spáleného polykarbonátu a ostrým chemickým nádechem anestetika. Naomi stála nad roztříštěnou formou předvoje, kterou vrazila do zdi, její hrudník se zvedal, zničený kouřící svařovací štít stále pevně svírala v ruce, zatímco kopla dlouhou pušku mimozemšťana pryč do stínů. Malé elegantní kovové zařízení vyklouzlo z narušeného pancéřového pouzdra na boku tvora a sklouzlo po šikmé podlahové mřížce. Naomi se přikrčila, její oči se zúžily, když ho zvedla. Nebyl to standardní komunikační relé, ani to nebyla mapa rozložení lodi určená k navedení vyloděné strany. Byl to vysoce sofistikovaný sekvencer dekódování vojenské třídy. Otřela silnou šmouhu sazí z jeho tvrzeného displeje. Zařízení aktivně prohledávalo interní síť lodi pro velmi specifický lokalizovaný digitální maják. Text, rychle blikající na malém displeji, nebyl číslo nákladního listu ani obecné označení haly. Znělo to v dokonale přeložené standardní syntaxi. Akvizice cíle. Nulový hmotnostní kontejner. Chladný těžký uzel se okamžitě vytvořil v žaludku Naomi, zmrazil adrenalin pumpující jejími žilami. Kontejner označený jako nulová hmotnost absolutně neexistoval na jejich silně auditovaných veřejných přepravních seznamech. Byl to duchovní náklad, nemožnost na civilním trajektu. Náhlé, mrazivé uvědomění ji zaplavilo a změnilo celou povahu krve na jejich rukou. Tato neuvěřitelně přesná, násilná vyloděná akce nebyla náhodným aktem pirátství zrozeným z oportunistického setkání v pásu asteroidů. Vetřelci zde nebyli, aby kradli surové minerály, vydírali kredity nebo zachraňovali lodní díly. Jednali na základě vysoce utajených zasvěcených informací. Někdo piráty úmyslně upozornil a poskytl jim přesnou polohu a povahu hluboce skrytého, neautorizovaného tajemství pohřbeného bezpečně v pancéřovaném skladišti její lodi. S 2 mimozemskými údernými týmy, efektivně neutralizovanými a uvězněnými v labirintu nižších palub, se okamžitý dusivý tlak na lodění rozpadl v napjaté, těžce ozbrojené patové situaci. Kapitánka Naomi Voss stála nad zneškodněným Vír Vanguardem. Štiplavý dým nedávné potyčky se stále držel na jejím ohnivzdorném plášti.
Přiložila 2 prsty k náušníku a prořízla lokální statiku komunikační sítě. Nařídila svým úderným týmům držet pozice a prozatím přestat používat smrtící sílu. Potřebovali zajatce. Elegantní dešifrovací zařízení, které získala, bylo drsným varováním, že pouhé přežití již není jejich jediným cílem. Bezvědomého mimozemšťana odtáhli do vystužené svařovací komory, přičemž jak jeho dlouhé, křehké končetiny připevnili k těžkému hydraulickému pracovnímu stolu silnými průmyslovými stahovacími páskami. Když začalo anestetikum vyprchávat, Calder Ren vpravil ostrý chemický stimulant přímo do primární respirační žíly tvora. Ver se prudce probudil, jeho mnohostranné oči se divoce roztočily, než se zaměřili na Naomi. Neobtěžovala se hrozbami. Jednoduše zvedla zachycený dešifrovací sekvencér, jehož obrazovka stále pulzovala příkazem k získání cíle. Naomi připevnila nouzový překladový modul na obrněný límec mimozemšťana. Zařízení bzučelo, pohlcovalo divoké klikavé souhlásky tvora a převádělo je do ploché syntetizované angličtiny. Požadovala vědět, co je to kontejner s nulovou hmotností a proč pirátský křižník riskoval úplné zničení, aby ho získal. Zajatá válečnice, zbavená své elegantní odtažitosti a vyděšená syrovou fyzickou brutalitou lidí, dlouho nevydržela. Přiznala, že jejich cílem nikdy nebyla samotná loď ani cenná keramická jádra. Byli najati výhradně k vyzvednutí jediné vysoce utajené přepravní bedny. Překladový modul zasyčel, když překládal popis nákladu mimozemšťana. Nebyla to zbraň hromadného ničení, ani nebylo hordou nedohledatelných kreditů. Mimozemšťan to nazval kvantovou rakví. Byla to silně stíněná, hyperhustá stázová podložka navržená tak, aby ubytovala anomálii schopnou aktivně ohýbat a deformovat lokální gravitační pole. Hluboký mrazivý děs se těžce usadil nad svařovací komorou. Naomi si vyměnila tvrdý, vědoucí pohled s Calderem. Děsivá realita jejich situace se ostře zhmotnila. Ani jediná duše z jejího aktivního seznamu posádky, kromě možná nejvyššího vedení koloniální aliance, která tuto trasu najala, neměla tušení, že v jejich nákladovém prostoru spočívá tak katastrofické zařízení. Bylo naloženo na orbitálním odletovém přístavu pod slepým příkazem nejvyšší priority. Fyzicky svařeno a zcela maskováno před jejich vlastními interními senzory. Nevědomky převážely kosmickou anomálii. A nyní si ji přišli vyzvednout nejtemnější a nejlépe financované kouty galaxie. Dole v primárním skladovacím prostoru se Iris Keen tiše pohybovala hustým lesem přepravních beden. Podle Naomiiných předaných souřadnic našla konkrétní sekci, kde mělo být slepé náklad uloženo. Bednu našla zastrčenou v mrtvé zóně skladu, zcela obklopenou hustými, radiaci absorbujícími keramickými jádry. Těžké koloniální razítkované fyzické plomby byly zcela nedotčené. Nikdo bednu neotevřel. Iris však provedla lokální tepelný sken pomocí svého ručního diagnostického skeneru. Výsledky jí zmrazily krev v žilách. Objekt uvnitř kvantové rakve nebyl inertní. Vnitřní teplota kolísala ve vysoce přesném cyklickém rytmu. Byl to rytmický puls extrémního chladu, chňapnutí, následovaný nárůstem tepla, který se opakoval přesně každých 10 sekund. Nechoval se jako spící kus technologie. Choval se přesně jako biologická entita, která se pomalu metodicky probouzela z velmi dlouhého spánku. Než Iris stačila tuto děsivou skutečnost předat na můstek, na Naomíně taktickém displeji se rozblikal zcela jiný alarm. Byl to mikroskopický blip, neoprávněný interní přenosový puls, který trval přesně 0,4 sekundy. Pocházel z vyřazeného, těžce zrezivělého dispečerského sektoru poblíž zadních trysek. Načasování bylo příliš přesné, než aby to byla náhoda. Někdo hluboko uvnitř Marrow Saint vyslal úzký paprsek lokalizačního majáku na pirátský křižník jen několik okamžiků předtím, než jejich trup prorazili na lodovací moduly. Krize se zásadně zmutovala. Už nebojovali jen s bandou sběračů. Byli uvězněni uprostřed masivního, těžce zinscenovaného spiknutí. A architekta z jejich zkázy vysílal zevnitř jejich vlastních zdí. Naomi byla okamžitě nucena rozdělit své, již tak napjaté zdroje. Nařídila polovině své dělnické milice udržovat uzamčení. Lovit zbývající 2 mimozemské úderné týmy, stále ztracené v klaustrofobickém ocelovém bludišti. Druhou polovinu, vedenou mohutnou postavou Brama Fosse,
pověřila rozebráním starého dispečerského sektoru a nalezením zrádce. Bram se nespoléhal na poškozenou digitální síť lodi pro sledování signálu. Důvěřoval svým těžkým rukám a svému intimnímu poznání skrytých žil lodi. Sestoupil do temných, dusných spodních úrovní pod blokem zadních trysek, táhl svou těžkou svítilnu přes míle odhalených drátů a zrezivělých trubek. Zdroj majáku našel skrytý za těžkou svařenou mříží. Nebyl to sofistikovaný digitální odposlech. Zrádce obešel hlavní počítač úplně, fyzicky napojil surový vysokofrekvenční vysílač přímo na archaickou analogovou mechanickou drátovou linku, která byla oficiálně mimo provoz více než 10 let. Bram zíral na hrubé, ale neuvěřitelně účinné spojení. Čistá technická brilantnost potřebná k provedení takového obejití bez spuštění systémového selhání celé lodi byla ohromující. Kdo postavil tuto past, měl intimní, téměř obsesivní pochopení nejhlubších strukturálních tajemství Marrow Saint. Nebyla to panická poslední zrada chamtivého palubního dělníka. Bylo to pečlivě připraveno dlouho předtím, než vůbec opustili orbitální doky. Vytáhl fyzický datový záznam z hrubého pouzdra vysílače a zapojil chňapnutí ho do svého odolného diagnostického tabletu. Dešifrovací sekvence běžela méně než minutu, než vyplivla registrovaný identifikační kód osoby, která naposledy přistoupila k tomuto konkrétnímu analogovému spoji. Bram si s nízkým, chraplavým dechem vydechl, když si přečetl jméno zářící na prasklé obrazovce. Zrádce nebyl jedním z 32 vyděšených členů posádky, kteří právě bojovali o život v temných chodbách. Digitální podpis patřil vedoucímu údržbářskému důstojníkovi, který oficiálně zemřel při katastrofickém plazmovém požáru přesně před 6 měsíci. Jeho tělo bylo zpopelněno, jeho spis byl bezpečně archivován koloniálními úřady a jeho přístupové kódy byly trvale odstraněny. Přesto jeho digitální stopa stále prolézala zapomenutými tepnami lodi jako technický duch, manipulovala s interními systémy a vedla mimozemské predátory přímo k jejich prahu. Vzduch uvnitř zrezivělé chodby se náhle zdál nekonečně těžší. Izolovaná potyčka v pásu asteroidů se oficiálně eskalovala do vysoké hry o absolutní kontrolu nad vědeckým tajemstvím, které mělo syrovou sílu zásadně přepsat rovnováhu vojenské moci v celé galaxii. Marrow Saint už nebyla jen nákladní loď. Byla epicentrem spiknutí, které sahalo za hrob. A věc zamčená v nákladovém prostoru stále pomalu, neúnavně otevírala oči. Třetí naloděná skupina VE, monitorující náhlé a brutální ticho svých předních týmů na taktické síti, k chňapnutí okamžitě opustila doktrínu přímého fyzického útoku. Uvědomujíc si, že labyrintové nižší paluby lidské fregaty jsou složitě navrženou smrtící pastí, mimozemský velitel zvolil zcela vzdálený přístup. Z bezpečí natlakované přechodové komory odpečetili vysoce pokročilé mikrodrony, stovky jich, velikosti kovových komárů, zaplavily primární ventilační šachty. Tyto stroje vyhledávaly tepelné květy, výdechy oxidu uhličitého a mikrovibrace, sestavovaly bezchybnou trojrozměrnou mapu skryté architektury lodi. Mimozemský vůdce úderného týmu sledoval telemetrii zaplavující jeho hledí, přesvědčený, že jeho jednotka konečně rozluštila lidskou strukturální hádanku a zbavila je jejich jediné výhody. Hluboko v řídicím centru Naomi Voss monitorovala jemné tlakové změny v primární ventilační síti. Téměř okamžitě rozpoznala plíživou digitální infiltraci. Místo pokusu o fyzické zablokování průduchů autorizovala manuální přepsání primárního chladicího systému. Nařídila, aby byl do cílových šachet vypuštěna přehřátá pára pod naprosto nebezpečnými a vysoce nestabilními úrovněmi. Náhlá prudká tepelná expanze okamžitě uvařila jemné optické senzory mimozemských dronů. Ale co je důležitější, promítla masivní falešné biologické tepelné podpisy přes nepřátelskou taktickou síť. Nalákaný těmito fantomovými cíli, třetí úderný tým slepě postoupil do sektoru Epsilon. Mezi posádkou byl tato konkrétní oblast notoricky známá jako akustická zóna. Zde silně žebrovaná plátovaná díra a řada nesousích akustických tlumičů vytvořili závratný, mysl ohýbající zvukový klam. Kroky ostře ozývající se zleva ve skutečnosti pocházely z těžké přepážky 30 yardů napravo. Spadlá klíč zněla přesně jako hroutící se strop přímo nad hlavou. Válečníci Ver, jejichž optické senzory se stále potýkali se zbytkovým párou a kteří se spoléhali na vysoce citlivý směrový sluch klovu kořisti, byli okamžitě paralyzováni.
Samotné prostředí lhalo jejich smyslům, vytvářelo dusivý psychologický labyrint, kde každý stín nesl fantomový ozvěnu útočícího nepřítele. Zavěšena přímo nad dezorientovanými mimozemšťany, Iris Keen navigovala primárním výfukovým potrubím, které bylo sotva širší než její vlastní ramena. Po jejich stranách byli Milo Tain a Riasa, dva mladí palubní dělníci, kteří trávili 12 hodin denně z lokty v mazivu opravami těchto přesných omezených tepen. Pro vzrostlé Vej byla loď drtivou, nepochopitelnou pastí. Pro Mila a Riu, plazící se temnými, dusnými trubkami, to bylo přirozené jako dýchání. Pohybovali se s absolutním tichem, komunikovali pouze jemnými, rytmickými poklepy o železný rám. Zatímco mimozemská jednotka váhala v akustické zóně dole, jejich dlouhé kloubové paže se neohrabaně zachytávaly o nízko visící zábradlí a odhalené potrubí. Lidé udeřili ze stropu. Vykopli těžké servisní mříže ven a spadli do úzkého prostoru jako kameny. Nevládli vojenskými energetickými zbraněmi. Použili těžké průmyslové hřebíkovačky, nástroje navržené k ukotvení titanových plátů k trupu. Vysoce rychlé hroty z diamantových hrotů pronikly mimozemským kompozitním pancířem s brutální, děsivou účinností. Iris použila těžký magnetický nákladní hák, připevněný k opletenému ocelovému lanku, zametla jemné nohy vzrostlého nájezdníka a poslala ho prudce narazit do svých spolubojovníků v těsném koridoru. Výhoda reflexů Ver byla v této blízkosti zcela neutralizována. Prostě neměli fyzický prostor k mávání svými dlouhými puškami nebo využití své přirozené rychlosti. Jejich protáhlé končetiny se staly smrtelnými zátěžemi, zamotávali se do sebe, zatímco lidé se neúnavně pohybovali chaosem, bojovali s intimní, nacvičenou efektivitou dělníků rozebírajících rozbitý stroj. V panice uprostřed masakru jeden z uvězněných válečníků Ver sáhl po pulzní granátě s vysokým výnosem s úmyslem vaporizovat celý segment koridoru bez ohledu na cenu pro svůj vlastní tým. Výbušnina byla vyzbrojena vysokofrekvenčním děsivým pískáním. Bram Foss se vynořil z bočního přístupového tunelu právě ve chvíli, kdy mimozemšťan zvedl zařízení. Masivní inženýr se nepokusil utéct ani se skrýt. Místo toho popadl ruční uvolňovací kolo masivních olověných radiačních dveří, které rozdělovaly segment chodby. S hrdelním, napjatým řevem zvedl těžké železné kolo a zabouchl nesmírně silné dveře jen pár centimetrů od mimozemšťanovy tváře. Zatáhl těžké zajišťovací západky právě ve chvíli, kdy detonovala pulzní granát. Vystužená přepážka se prudce otřásla, mírně se prohnula ven od pouhé kinetické síly a kov byl okamžitě horký na dotek. Smrtící rázová vlna však byla zcela zadržena v uzavřeném segmentu, proměnila zoufalého mimozemšťana v lokalizovaný popel, zatímco lidé zůstali zcela nezraněni. V bezdechém dozvuku přepadení si Calder Ren klekl vedle jednoho z padlých vetřelců, aby zajistil jejich zbývající taktické vybavení a lékařské zásoby. Když odhrnul povrchní, rozedrané pirátské barvy, přehozené přes hrudní plát mimozemšťana, lékař si všiml slabého chemicky leptaného odznaku na vnitřní podšívce brnění. Byl to stylizovaný dravý pták, svírající zlomenou planetu v drápech. Calderovi se zatajil dech, po krku mu vyrazil studený pot. Ten emblém nepatřil k žádnému neorganizovanému syndikátu sběračů asteroidů ani k pirátům z vnějších okrajů. Byl to oficiální firemní pečeť rodu Cerak. Byli to bezohlední multitrilionový kreditní polovojenský konglomerát, široce nechvalně proslulý získáváním galaktických anomálií, neregistrovaných exotických technologií a zbraní hromadného ničení z černého trhu. Celý pirátský útok byl brilantně provedená, vysoce nákladná operace pod falešnou vlajkou. Rod Cerak nasadil tyto maskované žoldáky, aby zajistil absolutní politickou popiratelnost. Kdyby se Maro Saint ztratil v hluboké temnotě Talosového pásu, koloniální úřady by to připsali tragické běžné pirátské činnosti, nezanechávajíc žádnou oficiální papírovou stopu vedoucí zpět do firemního jednacího sálu, který ve skutečnosti nařídil masakr. Posádka nebojovala o svůj náklad. Bojovali proti entitě, která mohla kupovat a prodávat hvězdné systémy. Náhle blikalo ambientní osvětlení v chodbě a odtrhlo Caldera od jeho děsivého odhalení. Nebylo to náhodné chaotické jiskření poškozené nebo přetížené elektrické sítě. Nouzové červené stroboskopy stlumily na matný záblesk, pak jasně vzplanuli a opakovali cyklus v pravidelném hypnotickém rytmu.
Naomi stojící nad zajištěným sektorem cítila nízké vibrační hučení přenášející se silnými podrážkami jejich bot. Vibrace dokonale odpovídala přesnému načasování pulzujících světel. Hluboké mrazivé uvědomění se usadilo v kapitánce. Nulový hmotnostní kontejner zajištěný v nákladovém prostoru se již neprobouzel ze svého dormantního stavu. Aktivně se propojoval. Objekt vysílal nízkofrekvenční datový proud přímo do primitivního elektrického nervového systému lidské nákladní lodi. Světla blikala, protože entita uvnitř kvantové rakve synchronizovala svůj vlastní bizarní rytmický životní cyklus s mechanickým pulzem lodi. Pomalu proměňovala Marrow Saint v prodloužení svého vlastního nervového systému. Naomi zírala dolů do dlouhé pulzující chodby a chápala, že časový limit pro jejich přežití se právě drasticky zkrátil. Kdyby tento silně stíněný objekt dosáhl plné synchronizace a prolomil své fyzické pečetě dříve, než eliminují Cerakovy žoldáky, nákladní loď by přestala být pouhým bojištěm mezi dvěma bojujícími frakcemi. Stala by se rodištěm děsivé třetí hrozby, kosmické anomálie, na kterou ani zraněná lidská posádka, ani vysoce pokročilé mimozemské úderné týmy nebyly vzdáleně vybaveny k přežití. Stojící v tlumeném červeném stroboskopickém záři sekundární velitelské paluby, kapitánka Naomi Voss obešla poslední 3 vrstvy koloniálního šifrování. Nepoužila standardní senzorové skeny. Směrovala primární navigační astrometrii lodi přímo dovnitř a zaměřila hluboký pronikavý pole zcela na nulový hmotnostní kontejner, zajištěný v břiše její lodi. Holografický stůl divoce blikal, vyplivoval kaskádu chybových kódů, než konečně vykreslil stabilní trojrozměrný obraz anomálie skryté uvnitř kvantové rakve. Nebyla to biologická entita, ani konvenční zbraň hromadného ničení. Silně stíněná krabice obsahovala gravitační paměťové jádro. Byl to dokonale hladký, nemožný geometrický útvar neznámého mimozemského původu, pulzující strašlivou, tichou energií. Podle surové telemetrie, kaskádovité po Naomíně obrazovce, jádro jednoduše negenerovalo umělou gravitaci. Aktivně ji zaznamenávalo. Mělo děsivou, surreálnou schopnost absorbovat kinetickou energii a pohybové vzorce každého jednotlivého fyzického objektu v jeho lokalizovaném poloměru, zpracovat tato časová data a poté je násilně regurgitovat aktivním ohýbáním lokální setrvačnosti. Naomi zírala na měnící se matematické modely s rostoucím pocitem absolutního zděšení. Kdyby se toto zařízení plně probudilo a správně kalibrovalo, mohlo by spontánně měnit směrový tah gravitace v omezeném prostoru každou sekundu. Proměnilo by standardní plochou chodbu v trojrozměrnou noční můru, kde se strop náhle stal podlahou. Stěny vyvíjely drtivý tlak dolů a dopředný pohyb byl okamžitě obrácen bez jakéhokoliv fyzického varování. V lokalizovaném poli, jako je toto, se boj na dálku stal fyzickou nemožností. Hyperakcelerovaná plazmová jehla nebo pevný kinetický projektil vystřelený z 50 yardů by byl zachycen v deformující se lokalizované gravitaci, okamžitě by se zakřivil zpět, aby zasáhl střelce, nebo by bezpečně spirálovitě dopadl do nejbližší vystužené přepážky. Rod Cerak, multitrilionový kreditní polovojenský konglomerát tahající za nitky tohoto celého masakru, nechtěl studovat jádro pro zlepšení galaktické civilizace. Měli v úmyslu ho zbranit. Chtěli prodat ultimátní technologii lokálního odepření oblasti nejvyšší nabídce na rozlehlém galaktickém černém trhu. Ale osoba, která původně propašovala jádro na palubu Marrow Saint, ho zjevně zamýšlela udržet daleko od krvavých rukou konglomerátu. Až do tohoto přesného okamžiku zůstala skutečná identita toho zbloudilého odesílatele úplným tajemstvím. Naomi zuřivě kopala do archivovaných, silně redigovaných přístavních záznamů, sledovala fyzický dodavatelský řetězec zpět přes desítky falešných schránkových společností a sfalšovaných koloniálních mandátů. Prošla povrchními přepravními daty a ponořila se do surového kódu autorizační matice. Konečně odhalila původní digitalizovaný podpis, který autorizoval slepý převoz nákladu. Jméno blikající na jejím prasklém displeji jí poslalo další vlnu ledu do páteře. Adrian Vale. Adrian Vale byl brilantní, vysoce vyznamenaný bývalý výzkumný důstojník koloniální aliance. Byl také oficiálně mrtvý. Zemřel při katastrofálním kolapsu orbitální stanice přesně před 6 měsíci. Jeho fyzické pozůstatky údajně vypařily při lokálním průrazu fúzního reaktoru.
Jeho smrt byla vysílána přes 5 různých kolonizovaných hvězdných systémů. Přesto to byl přesně stejný digitální podpis, který Bram Foss objevil spojený s analogovým nouzovým majákem dole u zadních trysek. Technický duch pronásledující její loď, přízrak aktivně manipulující s vnitřními bezpečnostními dveřmi a navádějící pirátské nalodění, byl mrtvý muž. A byl to on, kdo přinesl apokalypsu přímo k jejich prahu. Když Naomi izolovala jeho digitální podpis, na její konzoli se náhle spustil hluboce pohřbený vícevrstvý datový balíček. Ležel zcela dormantní v hlavní paměti lodi a trpělivě čekal na její specifické pověření k odemčení. Surový audiovizuální záznam vyplnil hlavní obrazovku. Adrienne Valeova tvář, vyhublá, vyčerpaná a zalitá drsným bílým světlem sterilní laboratoře, se objevila uprostřed blikajícího šumu. Potvrdil to, co už Naomi začínala tušit. Byl velmi živý. Zorganizoval svou vlastní hrůznou smrt, aby zcela unikl firemnímu radaru, ukradl paměťové jádro z klasifikované černé laboratoře jen několik hodin předtím, než rod Cerak plně pochopil jeho realitu, ohýbající potenciál. Vybral Marorou Saint specificky pro jeho jedinečnou těžkou konstrukci a jeho divoce nezávislou posádku. Využil zapomenuté koloniální zásobovací trasy k propašování artefaktu do neutrálního sektoru. Věděl, že korporace nakonec zachytí jeho stopu, proto v zprávě zanechal zoufalý nouzový protokol. Jeho hlas, napjatý a ozvěnou hluboké paranoje, dodal mrazivé provozní varování. Pokud by loď byla někdy napadena nepřátelskými silami, posádka je musela zapojit zblízka. Museli použít těžké tupé nástroje, průmyslové nástroje a nízkorychlostní fyzické dopady. Gravitační paměťové jádro bylo vysoce nestabilní a intenzivně reaktivní. Násilně reagovalo na vysokoenergetické výboje a kinetické dopady na dlouhou vzdálenost pronikající trupem. Kdyby pirát nebo obránce vystřelil těžký plazmový kanón nebo pancéřovou protipancéřovou kolejnicovou zbraň kdekoliv poblíž nákladového prostoru, jádro by absorbovalo tento masivní energetický spike a okamžitě by obrátilo gravitační tah celé lodi, rozdrtilo těžkou nákladní loď a všechny uvnitř do koule o velikosti malého kuličky. Mrazivá ironie zaplavila Naomi. Brutální styl boje posádky zblízka nebyl jen instinkt zrozený z těsného průmyslového života. Byl to jediný způsob boje, který mohl udržet Marorou Saint před implozí tím, že bojovali s klíči, štíty a magnetickými lany místo zbraní s vysokou energií. Nevědomky udržovali jádro pod kritickou masou. Ale křehké, krvavé vítězství, které si zajistili na nižších palubách, mělo být zcela zastíněno. Právě když nahraná zpráva vybledla do černa, primární dálkové astrometrické senzory zaječely v naprosté panice. Vnitřní klaxony, dříve umlčené během tichého lovu v akustické zóně, oživili svůj ohlušující mechanický velrybí řev. Naomi prudce mávla rukou přes holografický stůl a rozšířila senzorovou síť daleko za bezprostřední blízkost paralyzovaného pirátského křižníku. Hluboko v naprosté černé prázdnotě Talosového pásu, dokonale se skrývající v masivním senzorovém stínu plujícího, zmrzlého asteroidu, se rozsvítil obrovský nový tepelný podpis. Nebyla to další elegantní, křehká pirátská loď, hledající zbytky. Byla to masivní, těžce obrněná firemní dreadnought. Její stealth baffles se pomalu odpojovaly a odhalovaly kolosální trup posetý těžkými děly pro orbitální bombardování a masivní elektronické válečné systémy schopné ničit města. Zcela zastěňovala Marorou Saint a vrhala dlouhý, děsivý stín přes senzorovou desku. Rod Cerak nikdy neměl v úmyslu nechat mimozemské žoldáky skutečně dokončit práci nebo si nárokovat odměnu. Vej piráti byli jen spotřební lovečtí psi poslaní napřed, aby zahnali kořist, otestovali vnitřní obranu a vykrváceli posádku. Firemní dreadnought byl zde, aby fyzicky zajistil kvantovou rakev a následně vypařil celý sektor, čímž zajistil, že nezůstanou žádní svědci, kteří by šeptali o gravitačním paměťovém jádru nebo o přímé účasti konglomerátu na jeho krádeži. Sázky konfliktu okamžitě stouply na děsivou novou úroveň. Brutální, intimní šarvátky bojované v temných, úzkých chodbách nákladní lodi už nebyly hlavním dějstvím. Byly jen násilným, krvavým předehrou. Skutečná bitva, zoufalý, nemožný boj o totální přežití proti drtivé galaktické vojenské síle právě začínal. Masivní stín dreadnoughtu rodu Cerak pomalu zakryl vzdálené umírající hvězdné světlo.
Baterie primárních zbraní zářily odpornou, zářivě fialovou barvou, když se začaly nabíjet k lokalizované totální likvidaci. Křižník Ver, který se vznášel v ledové, nemilosrdné prázdnotě, se náhle ocitl v přesile a zcela postradatelný. Na jeho slabě osvětleném můstku, omytém ultrafialovým světlem, sledoval kapitán Sard Colleen obrovskou válečnou loď rodu Cerak, jak se pomalu vynořuje ze senzorových stínů. Korporátní dreadnought nepozdravil pirátskou loď. Nevysílal standardní sekvenci dokování ani formální žádost o aktualizaci taktického stavu. Místo toho začaly jeho masivní primární baterie zbraní zářit oslepující lokalizovanou radiací, zaměřenou na přesné prostorové souřadnice, jak křehké pirátské lodi, tak zbité lidské nákladní lodi. Colleen, přeživší 100 brutálních kampaní, okamžitě pochopil chladnou, bezcitnou korporátní matematiku. Jeho elitní výsadkové jednotky byly pouhým postradatelným dočasným klíčem, použitým k odemčení vysoce tvrdohlavých zrezivělých dveří. Rod Cerak plně zamýšlel vymazat zámek, klíč a celou okolní místnost, aby jejich nezákonné tajemství zůstalo pohřbeno ve tmě. Poprvé od začátku katastrofální léčky Colleen otevřel přímý nešifrovaný komunikační kanál na lidskou velitelskou palubu. Jeho vysoce syntetizovaný hlas zcela postrádal předchozí arogantní predátorský tón. Nesnažil se vydat hrůzostrašnou hrozbu, ale navrhnout dočasné, zoufale křehké příměří. S mrazivou jasností vysvětlil, že pokud by korporátní válečná loď vypustila svou těžkou munici, každý jediný živý organismus v okruhu 1000 mil by byl okamžitě redukován na volně plovoucí atomovou páru. Piráti i kořist byli nyní uvězněni na stejném popravčím bloku. Kapitánka Naomi Voss poslouchala prosbu mimozemských pirátů s chladným, tvrdým analytickým výpočtem. Nevěřila ani jednomu uspěchanému slabice, která se ozývala jejími komunikačními systémy, ale její vlastní hluboké vesmírné orbitální senzory malovaly děsivě jasný a nespochybnitelný obraz. Cerakský dreadnought aktivně nabíjel masivní baterii kinetických děl s dlouhým dosahem proti pancíři. Měla přesně 4 minuty, než první ničivá salva rozbije její loď na 1 000 000 zmrzlých kusů. Naomi byla nucena diktovat své podmínky s naprostou neústupnou autoritou. Lovci víre, kteří se právě plížili ve stínech jejich spodních palub, museli okamžitě ustoupit. Jakýkoliv zajatý mimozemský bojovník zůstane naživu a relativně nezraněn v provizorním vězení. V přímé výměně za toto milosrdenství musel Colleen okamžitě přenést vysoce klasifikované korporátní identifikační kódy a přesné proměnlivé frekvence štítů přibližujícího se cerakského dreadnoughtu. Byl to ďábelský obchod, uzavřený na pokraji zapomnění. Colleen rychle vysílal rozkaz k okamžitému zastavení palby po své šifrované taktické síti. Přenos však byl silně zkreslen silným keramickým stíněním lidské lodi pohlcujícím radiaci a násilná odštěpenecká frakce 4 přeživších mimozemských nájezdníků příkaz zcela odmítla. Poháněni syrovou, neředěnou krvežíznivostí a lákavou magnetickou blízkostí vysoce hodnotné odměny, kterou jim bylo slíbeno, tito darebáci trvale přerušili své komunikační spojení. Vydali se na zoufalý, sebevražedný sprint k nejhlubšímu, nejvíce opevněnému nákladnímu prostoru. Tato náhlá trhlina vytvořila chaotickou, hluboce děsivou dvouúrovňovou noční můru pro vyčerpanou lidskou posádku. Museli přísně dodržovat makroúrovňové příměří s těžce ozbrojeným mimozemským křižníkem plujícím těsně za jejich chodbou, zatímco se zároveň zapojovali do brutálního boje zblízka, aby trvale zastavili darebný element trhající se jejich interiérem. Dole v dusném, olejem kluském břiše lodi už zástupce hlavního inženýra Bram Fosse násilně přetvářel bojiště. Shromáždil svůj vyčerpaný, pohmožděný inženýrský tým, využil těžké magnetické tažné kabely a masivní průmyslové nakladače k přetažení desítek obrovských gravitačních keramických kontejnerů do hustého propleteného obranného kruhu, zcela obklopujícího nulovou magnetickou odpalovací plochu. Nevytvořili jen statickou zeď. Postavili dušící, zubatou, trojrozměrnou bludiště. Střední část lodi byla násilně přeměněna na neproniknutelnou pevnost, rozdrcené, sténající oceli a děsivých slepých uliček. Stala se prostorem tak intenzivně, fyzicky těsným, že bojovník sotva mohl zvednout lokty k obraně tváře, natož mířit a střílet z dlouhé energetické pušky.
Právě v tomto dusivém, klaustrofobickém ocelovém bludišti nákladní šéfka Iris Keen násilně zachytila darebnou mimozemskou předvoj. Zjistila, že stojí tváří v tvář vysoce smrtící ženské válečnici Ver jménem Tyren. Na rozdíl od svých padlých, snadno dezorientovaných kamarádů, kteří zahynuli hrozně, protože se nedokázali přizpůsobit stísněnému trestajícímu prostředí, Ty zcela odhodila svou dlouhou, těžkopádnou plazmovou pušku. Ovládala dvojici krátkých, ostře nabroušených, přehřátých tepelných nožů a pohybovala se s děsivou, neuvěřitelně kompaktní plynulostí, která skutečně konkurovala Irisyným vlastním vysoce trénovaným reflexům v nulové gravitaci. Jejich následný souboj nebyl vůbec jednoduchým soubojem hrubé kinetické síly nebo drtivé palebné síly. Okolní umělá gravitace v úzkém koridoru aktivně degradovala, pulzovala v odporné, vysoce rytmické deformaci, prosakující přímo z pomalu se probouzející kvantové rakve, zajištěné jen pár jardů daleko. Železná podlaha se na přesně 3 sekundy cítila drtivě těžká, pak náhle na 2 zcela beztížná. Iris a Ty se zapojili do smrtícího, dechberoucího trojrozměrného tance smrti. Vítězství v tomto nemožně těsném prostoru patřilo zcela tomu, kdo dokázal dokonale předvídat nepředvídatelné, mysl ohýbající gravitační posuny. Když lokalizovaná gravitace náhle vzrostla a oba je násilně stáhla dolů, Ty se vrhla vpřed se svými hořícími čepelemi. Iris neplýtvala drahocennou energií na odpor drtivého tahu. Hodila váhu celého svého těla dozadu, využila těžké gravitace k rychlému sklouznutí pod bleskovými smrtícími údery mimozemšťanky, než v přesném mikrosekundu spustila ničivý, kosti drtící kop nahoru svými těžkými magnetickými botami. Gravitace uvolnila svůj drtivý stisk, zatímco Iris zoufale bojovala o život v proměnlivé, dezorientující tmě. Lodní lékař Ren horečně monitoroval lokalizovanou, divoce kolísající telemetrii mimozemského artefaktu. Vběhl do provizorního velitelského centra, jeho tvář naprosto bledá a kapající studeným potem. Právě objevil další děsivou, zcela neočekávanou nuanci mimozemského stroje. Gravitační paměťové jádro neskreslovalo lokální fyziku pouze slepě. Aktivně, hladově se učilo. Rychle absorbovalo obrovská kinetická data neúnavného, zoufalého boje lidské posádky zblízka. Čím déle lidé bojovali, krváceli a pohybovali se s brutální efektivitou v jeho bezprostředním lokalizovaném poloměru, tím více se jádro aktivně synchronizovalo svůj podivný časový rytmus s lidskou biomechanikou spíše než s mimozemskou fyziologií útočníků. Stalo se zásadně nebezpečně naladěným na násilný rytmus lidského srdečního tepu. Toto děsivé odhalení měnící paradigma zažehlo divokou, zcela sebevražednou strategii v Naomině ostře nabroušené mysli. Nebyla absolutně žádná matematická možnost, aby zizvený, pomalu se pohybující, těžce zatížený transportér mohl někdy uniknout špičkovému korporátnímu dreadnoughtu. Ani jeho zrezivělý trup by nikdy nemohl přežít přímý středový zásah masivní protipancéřovou kinetickou střelou. Místo zoufalého pokusu o skrytí nebo stínění vysoce nestabilního artefaktu se rozhodla zcela zbranit to, co je právě teď ohrožovalo zničením. Záměrně, ručně, spustí částečnou, vysoce kontrolovanou aktivaci paměťového jádra v přesně ten mikrosekundu, kdy cerakská válečná loď vypálí svou první ničivou salvu a promítne násilně odražené, realitu ohýbající inerciální pole jádra ven skrz trup. Cílila na fyzické ohnutí a změnu trajektorie masivní kinetické střely v absolutním vakuu vesmíru. Byl to taktický plán naprosté dechberoucí šílenosti. Zcela vyžadoval, aby udržela úplnou, neochvějnou kontrolu nad chaotickým vnitřním bojištěm, udržovala jádro absolutně v bezpečí před darebnými vetřelci Ver až do konečného kritického, srdce zastavujícího okamžiku. Musela držet křehkou, krvácející linii v temném, klaustrofobickém srdci své milované lodi, zatímco se dívala přímo do obrovské, hlavně korporátního apokalypsy. Svázala každý křehký závitek jejich kolektivního přežití s zlomkem sekundy, kde se neústupná lidská houževnatost násilně střetne s probuzenou kosmickou anomálií. Přeživší obránci Marrow Saint se shromáždili ve stísněném, silně zastíněném centru zpracování atmosféry. Byly to zbytá, vyčerpaná sbírka mechaniků, nákladních dopravců a navigačních důstojníků. Jejich těžké pracovní kombinézy potřísněné motorovým olejem a tmavou krví mimozemských útočníků. Kapitánka Naomi Voss stála uprostřed unaveného kruhu.
odstranila zbývající vrstvy operačního tajemství, mluvila s přímočarou, neskreslenou upřímností, která nenabízela žádný falešný komfort. Popsala skutečnou povahu gravitační anomálie, spící v jejich kochtách, pící v jejich spodním skladišti a děsivou realitu korporátního dreadnoughtu, který právě napájel své hlavní baterie těsně za jejich trupem. Popsala ponuré, nekompromisní matematické výpočty jejich situace. Pokud její zoufalý teoretický plán na zbranění jádra selže, každý jediný duše na palubě bude během zlomku sekundy vaporizován. Nabídla každému členovi posádky okamžitou možnost se zapečetit do standardního únikového modulu a vzít si své tenké šance v mrazivé prázdnotě. Ticho, které následovalo její nabídku, bylo absolutní. Ani jediná osoba nepřerušila oční kontakt. Ani jediná těžká bota neustoupila směrem k evakuačním zálivům. Prostě pevněji sevřeli své těžké klíče, průmyslové nýtovací pistole a magnetické popruhy, ukotvili se k palubě jediného domova, který jim zbyl. Nahoře na můstku zazvonil komunikační konzole s příchozím, silně šifrovaným datovým balíčkem. Pirátský kapitán Sart Colleen přenesl 16místný korporátní identifikační šifrovací klíč přesně tak, jak vyžadovala jejich křehká smlouva. Nicméně, když jeho syntetizovaný hlas zazněl přes otevřený kanál k potvrzení přenosu, Naomi detekovala jemnou, arrogantní změnu v jeho kadenci. Colleen neformálně poznamenal, že jeho zmrzačená loď zahajuje pomalý nízkoenergetický drift, aby se vzdálila od hrozícího korporátního bombardování. Naominina nemilosrdně analytická mysl okamžitě zachytila lež. Zmrzačená loď, hledající skutečné bezpečí, by spálila každý poslední kousek pomocné energie, aby rozšířila mezeru. Colleen neprchal. Tiše manévroval svůj elegantní křižník do masivního fyzického slepého bodu, vytvořeného senzorovým stínem korporátního dreadnoughtu. Plně zamýšlel nechat lidi vyčistit nebezpečnou cestu. Čekal na přesný okamžik, kdy cerakská válečná loď zaměří své těžké kanóny, aby zahájila poslední bleskově rychlý výsadkový útok a ukradla artefakt přímo z chaosu. Naomi okamžitě izolovala zabezpečenou lokální frekvenci, aby dosáhla Iriskin a Bramfose. Nařídila svým 2 nejsmrtelnějším specialistům na boj zblízka, aby zcela opustili vnější obvod nákladového prostoru. Měli ustoupit přímo do silně vystužené komory obsahující kvantovou rakev. Nenavrhla jim postavit pevnou barikádu, aby udrželi zbývající darebné piráty venku. Místo toho jim nařídila postavit vysoce specializovanou, čistě mechanickou past těsně za primárními dveřmi. Využitím vysokonapěťových ocelových tažných kabelů, průmyslové kompresní sítě a magnetických uzamykacích svorek spouštěných přiblížením utkali v temnotě neviditelnou pavučinu. Cíl byl zcela neletální, ale nekonečně krutější. Nastavovali past, která měla fyzicky polapit každého vetřelce, který by překročil práh, okamžitě je obklopila drtivým, neúprosným sevřením, které neumožňovalo absolutně žádný fyzický prostor k natažení končetiny, tasení zbraně nebo dokonce k přesunu tělesné váhy. S tichým nastavením poslední obranné linie si Naomi všimla náhlého rytmického blikání na zřezivělém servisním panelu přímo vedle hlavní přepážky chodby. Digitální duch mrtvého muže se opět aktivně ozýval. Následovala sekvenční aktivaci nízkonapěťových servisních žárovek, nechala Fantoma, aby ji vedl pryč od hlavních nákladních tras a dolů zapomenutým mrazivým servisním tunelem, který zcela obcházel hlavní nákladový prostor. Archaické analogové světlo jí zavedlo do silně stíněné místnosti pomocného environmentálního regulátoru, ukryté za masivním filtračním potrubím. Uvnitř mrazivého, stísněného prostoru objevila Naomi sekundární, silně namrzlý kryogenický závěsný válec. Silné pancéřované datové kabely vedly od základny válce, vynuly se skrz otvor vyříznutý v podlahové desce, aby se fyzicky připojili přímo k boku masivní kvantové rakve zajištěné v místnosti pod ní. Rozbitý nástěnný diagnostický monitor se rozsvítil, když se přiblížila a automaticky přehrál poslední, silně degradovaný vizuální soubor. Vyčerpaná, propadlá tvář Adriana Veila zaplnila malou obrazovku. Zničující pravda se konečně krystalizovala v mysli Naomi, spojující všechny chaotické nitky. Jak Serac nelovil jen kus ukradené reality, ohýbající exotické technologie. Lovili jejího architekta. Nulový hmotnostní kontejner neobsahoval jen gravitační anomálii.
Obsahoval jejího pána. Adrian Vale se uvěznil v hlubokém biologickém stázi, záměrně svázal své vlastní slábnoucí životní signály s mimozemským artefaktem, aby násilně stabilizoval jeho nestabilní kvantovou matrici během dlouhého nebezpečného transportu přes hvězdný systém. Byl nákladem a byl jediným živým organismem ve známé galaxii, který vlastnil přesnou matematickou sekvenci potřebnou k trvalému neutralizaci jádra. Naomi stála před silně namrzlým sklem válce. Sledovala bolestivě pomalé, mělké zvedání a klesání hrudníku zmrzlého vědce, čelila brutálnímu, děsivému binárnímu rozhodnutí. Mohla ho nechat v suspendovaném animaci, čímž by zcela zaručila, že mimozemský artefakt zůstane ve svém současném relativně stabilním spánku. Ale tím by donutila svou vyčerpanou posádku bojovat s nadcházejícím korporátním útokem zcela slepě k skutečným katastrofickým schopnostem stroje. Alternativně mohla iniciovat rychlou nouzovou odmrazovací sekvenci, násilně ho vytrhnout z hluboké stáze a riskovat masivní lokální gravitační kolaps ještě předtím, než by Cerak Dreadnought vypálil svůj první výstřel. Zírala na svůj vlastní odraz, potřísněný sazemi a krví v tlustém skle. Celá filozofie její posádky, samotný důvod, proč přežili mimozemské masakry ve tmě, spočíval v jejich základní ochotě vstoupit přímo do konečné nebezpečné zóny. Své bitvy vyhrávali, protože záměrně odhodili bezpečnost vzdálenosti a plně přijali intimní, děsivé riziko blízkosti. Naomi vrazila svou těžkou pěstí do páky manuálního nouzového uvolnění. Válec zasyčel náhlým prudkým tlakem a do stísněné místnosti vypustil husté mraky mrazivého dusíku. Viskozní biologický suspenzní gel rychle odtékal podlahovými mřížkami a těžké skleněné dveře se s těžkým kovovým skřípěním otevřely. Adrian Vale se zhroutil dopředu, jeho vychrtlé tělo se zmítalo prudkými, bolestivými křečemi, jak se jeho spící, zmrzlý nervový systém násilně restartoval. Naomi vykročila vpřed, chytila ho za ramena a podepřela jeho mrtvou váhu o svou pancéřovanou hruď. Vědec vykašlal plíce syntetické plodové vody. Jeho oči divoké, zarudlé a zcela nezaostřené, zatímco zíral do blikajících červených nouzových světel. Naomi otevřela ústa, aby podala rychlou, stručnou taktickou zprávu o situaci, aby vysvětlila piráty, Dreadnought a hrozící zkázu. Ale Adrian se s děsivou, zoufalou silou natáhl, jeho mrazivé prsty sevřely silný límec její ohnivzdorné bundy. Nezeptal se, kde je. Nezeptal se na aktualizaci stavu, ani nevyžadoval vysvětlení chaosu, který se ozýval trupem. Přitáhl se bolestivě blízko k její tváři. Jeho hlas byl syrový, drsný šepot, který prořízl kvílivé lodní alarmy. Nenechte je vypálit první výstřel. Varoval, jeho slova se třásla absolutním primárním strachem. Pokud to udělají, loď si bude pamatovat, jak zemřít. Korporátní válečná loď se přesunula do optimálního palebného dosahu a zastínila hvězdy jako sestupující železná opona. Hluboko v jejím pancéřovaném břiše se primární páteřní kanon jiskřil, zrychloval hyperhustý kinetický projektil na zlomek rychlosti světla. V tom přesném děsivém okamžiku se Adrianovi Valeovi třesoucí se, omrzlé prsty sevřely na ruce Naomi. Společně vrazili manuální aktivační mřížku gravitačního paměťového jádra do částečného, vysoce nestabilního stavu probuzení. Celý nákladní člun se nejen otřásl. Prudce se zachvěl, sténal, jako by se pod ocelovými podlahovými prkny náhle začalo tlouct masivní, děsivé srdce. Lokální fyzikální zákony se rozpadly. Pancéřová střela korporace navržená tak, aby bez námahy prorazila 3 vrstvy vystuženého titanu, narazila na uměle zkreslené inerciální pole obklopující lidskou loď. Místo, aby prorazila trup, samotná kinetická energie byla zachycena v gravitační deformaci a násilně ohnuta ven. Projektil se zakřivil v nemožném oblouku, jen škrábl vnější plášť Marrow Saint, než se zabořil přímo do elegantní, číhající siluety mimozemského pirátského křižníku na jeho zmrzačeném, hořícím můstku. Sard Colleen sledoval, jak se jeho levé motory vypařily, náhlé, brutální uvědomění ho zasáhlo. Nikdy nebyl partner. Byl jen postradatelný pěšák v miliardářské popravčí hře. Uvnitř nákladního člunu se křehká smlouva okamžitě rozpadla. Odpadlická frakce mimozemských hranic, zcela opustivší svou zmrzačenou mateřskou loď,
Prorazila sekundární atmosférická těsnění a vtrhla do konečné přípravné oblasti. Naomi, Iris, Bram a Calder se s nimi střetli tváří v tvář v prostoru, kde se realita aktivně záchvatovala. Částečná aktivace jádra uvrhla úzký koridor do stavu totálního gravitačního chaosu. Směrové tahy se divoce měnily s každým zběsilým úderem srdce. 1 sekundu se strop stal podlahou a s kostmi drtící silou je všechny táhl nahoru. Další sekundu je brutální boční tah prudce narazil horizontálně proti zubatým přepážkám. Sofistikované taktické formace útočníků se rozplynuly ve zběsilé mávající panice. Jejich dlouhé, precizně navržené pušky byly naprosto k ničemu, když ani nedokázali určit, který směr je dolů. Boj se okamžitě zvrhl v primární, brutální střet, kde se počítaly jen ruce, ramena, absolutní blízkost a nervy utvořené z pevného železa. Iris Keen se ocitla vržena nahoru do spleti nadzemních hydraulických trubek, uvězněná v smrtelném zápase s ženskou válečnicí Tyren. Mimozemšťanka byla neuvěřitelně rychlá, její tepelné čepele prořezávaly vzduch, ale bojovala proti měnící se gravitaci a zoufale se snažila udržet standardní vzpřímenou polohu. Iris, bytost zrozená do vakua s nulovou gravitací, přijala absolutní chaos. Když se umělá gravitace prudce obrátila a táhla je oba bočně k těžkému ocelovému rámu dveří. Iris se nepřipravila na náraz, záměrně se vzdala pádu. Kroucením těla ve vzduchu použila svůj těžký magnetický nákladní hák k zachycení pancéřového postroje Tai. Používajíc vlastní hybnost mimozemšťanky a drtivou boční gravitaci, Iris vymrštila válečnici přímo do nemilosrdného železného oblouku. Tai narazila na kov z toho, co bylo jen o sekundu dříve nad nimi. Zvuk drtícího se pancíře a kostí se ozýval koridorem. O pár jardů dál se Bram Foss stal živými, dýchajícími dveřmi. Své masivní tělo zablokoval v jediném přístupovém průlomu vedoucím přímo do komory jádra. Levou rukou zapojil těžký magnetický nákladní zámek. A pravou rukou fyzicky držel žhavou, kroutící se ocelovou desku proti rámu. 3 zoufalí mimozemští nájezdníci spustili své plazmové řezačky a snažili se vyřezat skrz mezeru. Sálavé teplo omývalo Bramovi odhalené paže, puchýřovalo mu kůži a popelilo jeho těžké kombinézy. Ale obr se jen zavrtěl zuby a tlačil zpět s neochvějnou silou hory. Udržoval mezeru na pouhé 2 palce, absolutně odmítal pustit jediné nepřátelské tělo přes svou stráž. Pak dorazil Sard Colleen, pirátský kapitán, který opustil svou umírající loď, prorazil vnitřní svatyni skrze skrytý servisní vent, čímž provedl zoufalý poslední pokus o krádež jádra, než korporátní dreadnought mohl upravit svůj cíl. Naomi mu stoupla přímo do cesty. Jejich konečný střet byl absolutní destilací celé války. Colleen byl děsivě rychlý, disponoval dlouhými, vícenásobně kloubovými pažemi a zoufalou chirurgickou přesností zahnaného predátora. Naomi byla uzemněná, těžká, naprosto tvrdohlavá a měla intimní, instinktivní porozumění každému centimetru stísněného koridoru. Když gravitace silně stoupla dolů, Colleenovy dlouhé nohy se pod neočekávanou váhou mírně prohnuly. Naomi zaútočila. Nešvihala divoce. Použila zizvený průmyslový tepelný štít jako beranidlo, vstoupila do jeho nataženého dosahu. Colleen se pokusil tasit boční zbraň, ale prostor byl prostě příliš těsný. Za nimi Adrian Vale použil poslední kapky svého vědomého, rozmrazeného života. Jeho hlas byl krvavý šepot, když obešel primární omezovače jádra a křičel na Naomi, aby tlačila artefakt do jeho konfigurační reakční paměti. Naomi sáhla dozadu, naslepo, rozbila sekundární přepisovací sekvenci. Jádro zařvalo. Vzalo masivní nahromaděnou kinetickou energii brutálního boje a promítlo ji ven do vakua. Celý nákladní člun se stal kolosální, nepředvídatelnou inerciální pružinou. Venku Cerak Dreadnought vypálil svůj druhý apokalyptický výstřel. Ale lidský nákladní člun se náhle trhl do prudkého, nemožného bočního otáčení, pohybujícího se strhaným, fyziku popírajícím škubnutím. Dreadnought šel, narazil na rozšířené inerciální pole. A kvůli reakční paměti jádra byla ničivá kinetická síla bezchybně odražena podél svého přesného vektoru původu. Masivní projektil se odrazil od neviditelné warpové bariéry a zasáhl primární zbraňovou baterii korporátní válečné lodi.
Přední část dreadnoughtu explodovala v oslepujícím tichém květu jaderného ohně. Jeho útočné schopnosti byly okamžitě a trvale zmrzačeny. Uvnitř Naomi použila náhlý inerciální trhnutí lodi k vržení celé své tělesné váhy dopředu. Vrazila těžký průmyslový štít přímo do Colínovy hrudi, rozdrtila jeho křehké hrudní kosti a brutálně ho přišpendlila k palubě. Bez jediného zaváhání zapojila magnetické zámky na svých botách, zajistila je oba k podlaze a přitiskla svou krvácející ruku na centrální komunikační terminál. Stiskla vysílací klávesu a přenesla celý šifrovaný datový balík přes otevřenou, neblokovatelnou civilní frekvenci. Surové útočné protokoly, nespochybnitelné identifikační kódy House Cerak a digitální smlouvy dokazující korporátní najímání pirátského syndikátu se rozletěly galaxií, křičíce směrem k nejbližší nezávislé reléové stanici. Tajemství bylo venku. Korporátní vykonavatelé byli odhaleni světlu. Následky byly rychlé a chladně rozhodné. Zmrzačená válečná loď House Cerak, hořící a naprosto vyděšená přicházející koloniální flotilou, která by jistě následovala vysílání, se otočila a kulhala do tmy. Zbývající pirátské síly, zcela rozdrobené, prchaly do pásu asteroidů jako rozptýlený prach. Adrian Vale se dokázal udržet naživu právě tak dlouho, aby viděl, jak je jeho nemožný náklad předán silně ozbrojené neutrální koloniální vyšetřovací agentuře. V lékařském křídle tiše zemřel. Jeho tělo nakonec selhalo po katastrofálním poškození způsobeném prodlouženým hrubým strádáním. Marrow Saint nakonec znovu nastartoval své opravené podsvětelné motory a pokračoval ve své dlouhé cestě. Zvenčí by kdokoliv, kdo by se podíval na senzory, viděl jen hluboce zjizvenou, neuvěřitelně ošklivou a nesmírně těžkou nákladní loď, která táhne svou masu přes hvězdy. Ale hluboko v přísně tajných záznamech přeživší posádky a šeptem v nejtemnějších koutech galaxie se stala legendou. Byla to zrezivělá loď, která se postavila jak nemilosrdnému pirátskému syndikátu, tak nezastavitelnému korporátnímu vojenskému stroji a naučila je brutální starodávnou lekci, na kterou lidstvo nikdy nezapomnělo. Nikdy nebuďte tak hloupí, abyste vstoupili do jejich dosahu, když je ocel úzká, vzduch řídký a dech horký. Děkuji vám moc za vyslechnutí tohoto příběhu. Zanechte prosím komentář a dejte nám vědět, odkud nás posloucháte, abychom mohli komunikovat a sdílet své myšlenky. Zvu vás k odběru kanálu Excifi Stories, lajkování tohoto videa a podpoře nás ještě více stisknutím tlačítka Hype, aby si tento příběh v tomto videu mohlo poslechnout mnohem více lidí. Děkuji, že jste poslouchali až do konce tohoto videa. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď jsme na cestě k dosažení prvního milníku. 1000 odběratelů. Pokud se vás příběhy, které vyprávím, alespoň trochu dotkly, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý váš odběr je pro mě obrovskou motivací pokračovat v psaní a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v příštím videu.